Vážení diváci, v šestém týdnu neopomeneme pololetní vysvědčení na základní škole, život za zavřenými dveřmi domova pro seniory a nedávno otevřenou výstavu v Národním domě a sledujte výzvu města ohledně chystaných farmářských trhů. Aktuální volby prezidenta České republiky potvrdily vysoký zájem veřejnosti a rovněž Brušberg se řadí k městům s vysokou volební účastí. Ve druhém kole prezidentských voleb přišlo volit 76% občanů. Sledovat můžete výsledky a statistiky z jednotlivých volebních okrsků a na závěr zveřejňujeme rovněž výsledky, jak volili sousedé v okolí. A teď zpátky ke společenskému životu. Toto období začátku roku a plesové sezóny nemusí probíhat jen tanečními večery, ale také třeba pouhým potěšením se vzpomínkami na takové zážitky. Papučový bál potom proběhne bez povšimnutí veřejnosti, ale je mezi námi skupina lidí, pro které má obrovskou hodnotu. Jsem tady teprve od srpna, ale veškeré akce, které se tady pořádají, jsou velmi srdečné, s láskou připravované a jsem doma. Děkuju. Já jsem tu 3 roky a hrozně se mi tu líbí. Akce, které tu jsou, tak se pobavíme. Poznáme se jedna mezi druhou. No a prostě fajn, holky jsou dobré. Co bych si dát, vajíčný koněk nebo medovinu? A nebo rum? A nebo griotu? No ty akcie tu každý měsíc něco. Se to děje. Opravdu se tu pořád něco děje. Takže je to pro vás oživení asi, že? Ano, to víte, že. A obzvláště za nynějšího počasí, kdy nemůžeme jít ven, projít se nebo kolem řeky se osvěžit, tak to je fakt jako, je to zavidění hodně, kde ty děvčata naše berou na to náměty. A nedají nám zakrnět, musíme se pořád hýbat. Ať je to tak nebo onak. Jak je to ruční práce nebo posezení u dílně a to, takže je to fakt jako, nemůžeme si stěžovat, že se tady nudíme. Kdo chce, tak se nudí, ten bude ležet pořád, že? Ale pro nás je to fakt jako osvěžením, tady ten pobyt. Velký dík patří zaměstnancům tohoto zařízení a ač to tak nemusí vypadat, každá drobnost v tomto odloučení od blízkých je důležitá a vytvářejí se tak nová pouta. Hodnoty mají jiná měřítka oproti běžnému životu a naplněnost života má pro každý věk různé možnosti. Máme tu tělocvičnu, kde chodíme cvičit, jsou tam bradla, kola a u toho máme ještě televizi, kde sledujeme prostě všechny města, které nemůžem vidět, takže pro nás je to zpestření. Jsme rádi, že i my můžeme přispět svým dílem pro něco, na co se mohou obyvatelé domova těšit a stanice LTV Plus prostředkovává dění v blízkém okolí tou nebulvární formou právě co nejblíže občanům menších měst a obcí. Já si myslím, že to ani takový domov jsem si nepředstavovala, protože fakt jako člověk je podle starého, jak se říkal, tak to byl domov, který jenom babičky se opatrují, sestřičky jich přebalují, nic jiného. Ale tady je domov, tady je opravdu domov. I když jsem jako brušperačka, tak nelituji a dost jsem ráda, že jsem se toho dočkala zatím ve zdraví, jakž takž. A budu se těšit na další akce. Já bych řekl, že po pár letech se ten školní režim dostal do takových klasických kolejí, to znamená i to první pololetí hodnotíme standardně ve škole. Aktuálně máme v evidenci 628 žáků s tím, že 6 žáků se vzdělává v zahraničí a máme 3 žáky ještě, kterým nebylo uzavřeno hodnocení za první pololetí, z důvodu buď nějaké vyšší absence nebo prostě malých podkladů pro objektivní hodnocení. To hodnocení je vlastně, říká se tomu, sumativní, je zhrnující, dává nějak na vědomí jak dětem, tak těm rodičům
jak dítě dokázalo plnit výstupy dané vzdělávacím programem. U nás je běžným zvykem, že hodnotíme známkou. Slovně se u nás hodnotí jen v nějakých výjimečných případech hodných nějakého zvláštního zřetele. To znamená, třeba můžeme u dětí, které nově přijdou ze zahraničí, nebo prostě nějaký takovýto aspekt. Každopádně ta známka, si myslím, je tak jednoduchý symbol, že vlastně tomu rozumí jak děti, tak i dospělí. Je to tradice, která tady má své místo. Takže v to hodnocení za celou školu v prvém pololetí se pohybuje někde kolem 1,3. Pololetní vysvědčení může být i takovým zajímavým okamžikem, kdy se rodina potká společně a můžou probrat, jak to bývalo za jejich žákovských let. Rodiče, prarodiče mohou si porovnat ta vysvědčení a možná i mile zavzpomínat. Podle toho prospěchu školy jsem přesvědčen, že většina těch dětí si odnáší opravdu hezké vysvědčení a myslím si, že i zasloužené. V rámci toho dnešního trošku slavnostnějšího dne měli děti prvního stupně připraveno i divadelní představení. Na škole působí divadelní spolek Lodyha, který vede paní Baračkaj, takže ten připravil pro tyhle ty děti divadelní kus. Premiéru jsme měli v Národním domě a dneska jsme zahráli pro první stupeň děti. Měli takové zpestření před vysvědčením, takže naši herci byli plní toho předat něco a někteří už si tak zvykli vystupovat na pódiu, že jsou úplně dychtiví, že se těší na další a další představení. Tak je to fajn, když si to tak předávají vzájemně a inspirují se. Enčo, jaké jsi měla pocity při studování této role? No, bylo to dobré. Ta role se mi líbí. Asi zatím nejvíc, co jsem měla v Lodyze. A jak tě bavilo vystupovat před mladšími spolužáky? No, bylo to dobré. Měla jsi nějaký zážitek konkrétní? Spíš ani ne. A z čeho jsi měla dobrý pocit, že se ti třeba dneska povedlo? Viděla jsem, že jsi se doučovala ještě zbytek textu, ano. Který jsi znala perfektně. Ano, když se mi povedla ta básnička o té sněhurce. A jak se ti hrálo tady za Sněhurkou? Ano, Sněhurka je skvělá. No, děkuji. A jak se Sněhurce hrála role negativní postavy? Taky dobře. Představuje kolekci obrazů
ze svého území nebo oblasti působení, a to jsou jižní Čechy. Je to bezesporu asi nejvtálenější autor, který v této galerii vystavoval. A je to dobře, protože se můžeme seznámit jednak s expresivní tvorbou motivů krajin, ale i figurativními motivy. Děkuji mnohokrát za slovo a především za příležitost vystavovat pro mě taky v trošku exotické lokalitě. Samozřejmě chápu, že i já z Jižních Čech jsem lehce exotický i pro vás. Nemyslím to nějak ve zlém, ale je to pro mě taky nejvzdálenější místo, kde jsem kdy vystavoval. Nicméně tady vesměs většina těch obrazů vzniklo buď v Jižních Čechách, případně nemáme u nás moře, ale některé ty obrazy od moře v podstatě v Jižních Čechách vznikat nemohly, takže to jsou různé obrazy od zdovolených, nebo kde se mi něco zalíbilo, nebo něco mě inspirovalo. Co se týče samotné tvorby, oblíbil jsem si techniku malování akrylem na plátno, případně některé kombinace, buď akryl s něčím, případně v malování olejovými barvami, ale od toho jsem rychle opustil, takže zůstal jsem u akrylových barev. Milí spoluobčané, město Brušperk se v letošním roce rozhodlo zahájit farmářské trhy. Předpokládaný začátek je někdy na jaře nebo na přelomu jara a léta a v současné době proto dáváme ven výzvu pro všechny, kteří mají doma nějaké přebytky nebo se věnují pěstování nebo domácí výroby různých mléčných výrobků, uzenin, mastných výrobků, medu a tak dále a zároveň můžou prodávat, aby se nám ozvali a my si je mohli zapsat a eventuálně potom pozvat na samotné trhy. Máme příklady z jiných obcí a měst, kde probíhají jejich historické jarmarky nebo jarmarky v tom historizujícím duchu, kde je to opravdu pěkné a chtělo by něco takového přivést právě sem a uživit právě tu, nebo naplno uživit tu tradici výročních jarmarků, které tady v podstatě po stovky let probíhaly. Zatím jsme zveřejnili úvodní vstup se základními informacemi a do dalšího vysílání máme zpracovanou rozsáhlejší reportáž, kdy jsme místostarostu města vyspovídali k podrobnostem o tomto záměru. Podstatné jsou informace, které jsou zveřejněné rovněž únorovém zpravodaji a můžeme prozradit, že farmářské trhy chce město zahájit od konce jara, případně počátkem léta. Více se nám do tohoto zpravodajství nevejde, tak se na vás těšíme příště.